Lačo Dives Romale. Lačo Dives. Samadej Pale. U Anastomenge Nemehiri. Veronika Grunzová. U Vincent Holub. Praháte se las oktobru ste báry certifikácie jaká u školy chudle ceny vaš oda hojkenem pundra do inkluzivnost si kavipen lečavenke a nelo Čechiko republika. Či akana kaj se ceny chudle i mardešu ochto školy. Nevím až Karlen Dehiny základné škola Červený vrch, Dub, Chotýšany, Klobuky, Karlín, Most, Vítkov, Užďár nad Sázavou. Máme zde další ročník certifikace férových škol, kdy oceňujeme nyní dalších 8 férových škol. V minulých letech jsme ocenili 10, to znamená, že nyní se dostáváme k nějakému číslu 18 férových škol, což jsou školy, díky kterým ukazujeme jakousi dobrou praxi v českém školství. Jsou to školy svým způsobem průkopnické. V rámci projektu se zejména soustředujeme na integraci žáků do takzvaného hlavního vzdělávacího proudu. To znamená, opravdu podporujeme školy, které už od prvních tříd pracují s žáky, kteří jsou jakýmkoliv způsobem odlišní a pracují s nimi na bázi individuálního přístupu. Co to je v podstatě ta férová škola? Jak si tu férovou školu máme představit? Na to není úplně jednoduchá odpověď a proto se nám i těžko na tuto otázku odpovídá. A já bych k tomu chtěla říct hlavně to, že samozřejmě my máme nějaké podmínky, kdy se snažíme zjistit, jak ta daná škola, která se proklamuje tím, že je nějak proinkluzivně nastavená, jak to vypadá na té dané škole. Máme nějaké podmínky, které jsme si stanovili a které se snažíme pořád upravovat. Ale nemůžeme říct, že pouze za těchto podmínek ta škola je férová nebo proinkluzivně nastavená. Je to vždycky o té individuální práci a snažíme se i my sami pořád jako kdyby reflektovat ty změny, které, se kterými se potkáváme v praxi. To znamená, já bych chtěla jenom říct, že ty podmínky, které jsou stanovené v podstatě v certifikačním procesu a které my se snažíme na těch školách zjišťovat, se pořád vyvíjí. Je to i pro nás to, co my požadujeme po školách, aby měli individualizovaný přístup ke každému dítěti, tak se snažíme aplikovat i pro nás, i pro tu praxi právě toho certifikačního procesu, kdy se snažíme ke každé škole přistupovat individualizovaně, aspoň v tom, do jaké míry ta škola je otevřená a profiluje se právě tím proinkluzivním směrem. Dešu Trininko Slávo Zefiv Andal Bulgária Kapinda ze Tristo Andaj Soldo Dešu Šon. Andal Kodohod Kiravolas po Facebooku Mordari Mo Pejromen. Anti Kanada i televizia Sun News Vorby a Karit Paj Kodohod Cikote Majbotroma Andal Hangária. Azirata Hangária Žantare Hroma Andal Kodohod Márená Spekote i extremistu Renca Taj Apal Mordárená Slekote. E britsko velvyslankyně Sian McLeod u francouzsko velvyslanců Pierre Levy oktobroste a vle děčinoste. Romane mentora Lenca Vakerna z Pale Peskery Páry Buti Kajmušinen Sakodžive Stepenel Le Romengi Kajhine Feden Alternative Tresty Sartejan Andre Bertena. Savore mentora Hine Láče Školimen u Janen Suprekara Kampel. Vážení dámy a pánové, jsme velmi rádi být tady dnes s vámi a moc těšíme na naši šanci se dozvědět o práci romských mentorů. Také jsem velmi ráda, že s námi dnes jsou není jenom reprezentace z komunity, ale z vlády a s místní samosprávy. Protože to je velmi důležité, že komunita a vláda a místní samosprávy pracují spolu. Mm-hmm.
Sdružení pro probaci a mediaci v justici bylo velmi podstěno zájmem britské a francouzské ambasády o náš projekt romského mentora. Sdružení realizuje projekt už od roku 2004 na základě dánské zkušenosti a v současné době zaměstnáváme více než 60 romských mentorů po celé republice. Ten dnešní den pro nás byl velmi významný, protože činnosti romských mentorů si všimla nejenom naše vzácná zahraniční návštěva, ale také ve spolupráci s primátorem města Děčín, ve spolupráci s nízkoprahovými zařízeními zde v Boleticích jsme měli příležitost diskutovat dobrou praxi, kterou se nám podařilo tady v Děčíně nastavit. Já jsem velice ráda, že zkušenosti, které z našeho projektu máme, potvrzují, že tou dobrou cestou je propojení nabídky, šance, příležitostí a preventivních programů ve spolupráci s represivními kroky, které se snaží držet nějakou důslednost v dané lokalitě, a přála bych si, aby tento model byl využíván také v jiných městech. Pracuji jako romský mentor tady v Děčíně pro probační a mediační službu města Děčína. Práci mentora dělám již druhým rokem a myslím si, že jako práce mentora je velice důležitá pro nás, pro Romy. Myslím, že to tady má veliký efekt, je to přináší ovoce a výsledky tady a myslím si, že to má velice veliké výhody, jako i probační služba pro Romy, protože pomůže k tomu, aby šli Romové třeba do vězení, tak pomůže k tomu vyřešit ten případ předčasně i se soudy, i s justicí, tomu, aby se třeba vyhli určitým problémům. Takže si myslím, že služba Romů jakoby i v této oblasti nese veliké výsledky. Činnost romských mentorů podporuje naše sdružení od roku 2004 a za tuto dobu prošlo rukama našich mentorů celkem 1000 klientů. A u těchto 1000 klientů se podařilo zařídit, aby vykonali alternativní trest a nedostali se tak do výkonu trestu odnětí svobody. Úspěšnost tady v Děčíně romských mentorů se pohybuje něco kolem 70% klientů, které dostaneme od probační a mediační služby. A je třeba říct, že vlastně dostáváme klienty, kteří už mají problémy s výkonem, takže ten úspěch je o to cennější, že se jedná o klienty, kde už v tu samotnou dobu přidělení těch klientů hrozí přeměna na trest odnětí svobody. Brno ste avlate Baševen Bári Banda Gypsy Kings. Has ode oktober ste čaje koncertos Andre Amare Republika. Lengeri muzika hini star o flamenco o melodicko popos. Maške prinčer kutne hity hin egili bamboleo, kadi banda imar bikendja buter sar bišu miliona disky. Quel est votre langue maternelle? C'est Calo, Catalan, Espagnol, Français? Calo. Donc c'est la langue que vous avez parlé comme enfant. Ouais. Et entre vous, vous parlez quoi maintenant? Catalan. Et pourquoi vous chantez en espagnol si vous parlez français? Mais c'est notre langue maternelle. Ok. Donc, et ça vous paraît pas par hasard un peu plus sympathique pour chanter aussi que le français, parce que vous avez pas de chansons en français, vous parlez bien. Oui, on le parle bien, mais c'est vrai que j'avais beaucoup l'idée de chanter en français avec la rythmique qu'on fait. Mais un jour, j'essayerai en français. Vous allez essayer. Ouais. Okay. Dans vos familles, c'est plus le flamenco, vos enfants, par exemple. Non, c'est la rumba. C'est la rumba. Ils aiment la rumba. Et vos enfants jouent aussi? Aussi. Ils dansent. Après.
Bientôt, il y a un nouveau disque à vous qui va sortir. Est-ce que ça va être plus acoustique comme Roots ou ça va être plus électronique la musique? Non, acoustique. Acoustique. Oui, il est acoustique. Est-ce que vous aurez des invités sur cet album? Des gens qui vont jouer avec vous ou c'est seulement vous? Seulement non. Et il y aura un style de musique dominant ou ça va... Vous pouvez dire quelque chose sur cet album? Comment ça va être? Il y a des émotions, il y a de la joie et de la fête, la rumba. Comment vous avez eu l'idée de prendre des instruments d'Amérique du Sud comme par exemple charanga? Mais j'ai un frère qui s'appelle Canout, il y avait une charanga là dans le studio par hasard. Il a commencé à jouer et puis bon, ça y a plu. Et il a vu qu'il arrivait à jouer sur ça. Et puis là, il nous a mis un peu de charanga dans le disque. Moi, je pense qu'on est là pour leur donner de la chaleur dans le cœur, pour qu'ils soient un peu plus dans la joie. Content, surtout. Que de tous les jours, de la vie de tous les jours. Votre musique, c'est la dernière question, votre musique a beaucoup changé pendant le temps que vous jouez. Il y avait une évolution. Est-ce que vous pouvez un peu décrire comment ça a évolué, comment ça a changé la musique que vous faites? Alors, on peut toujours la faire, bien sûr, comme nos débuts, mais on a toujours pensé aux jeunes. Donc, quand on dit jeunes, c'est 18, 20 ans, 16 ans, et on a pensé à eux. Donc, on a amélioré les chansons pour que ça plaise aussi à eux. Voilà. Pour dire, tiens, ils vont découvrir. Un jour ils vont aimer. Un jour. Andro Potovco i Románi Banda Cikánsky Ďábli, Sás Andonový Bor Andro Teatro, Kagi Labenás, Tumeša Fičárlen, Azirgi Laben Románes, Potovcicko, Tajvi Hangaricko Glia. Nejvi Genji Saviki Radas Ogej za Demeter Bušol Raj na Zemi. Sikote Ande Dešvi Paramisi, Sik Purány Tajšukára. Protože neustále dostáváme žádosti od občanů, abychom přijeli, abychom jim pomohli, abychom upozornili na ty problémy, které je trápí. Těch míst neustále narůstá. A opravdu snažíme se uhasit jeden plamínek, ale vznikají další a další. A co si budeme namlouvat? Je to zejména cílem vlády současné skorumpované elity, která nám tady vládne už více než 20 let. Příliv nelegálních imigrantů, korupce, kriminalita. To je výsledek vládnutí bandy nenažraných zlodějů, kteří si z naší země udělali doslova dojnou krávu. Teď se podívejte na ty události, které byly nedávno například na severu Čech a další města obce na severu Moravy. Je to naprosto neuvěřitelné, že místo toho, aby se vláda snažila řešit problémy občanů, které je právě, tak místo toho se neustále hledají nebezpečí nějaký extremisté, neonacisté a podobně. Naprosto skandál je, když lidé výjdou do ulic a místo toho, aby vláda pomohla, podala pomocnou ruku, tak místo toho prostě jim posílá těžkoděvce. Víte, že býváme často kritizováni, jak jsme špatní, jaká tato země je špatná, že je rasistická, xenofobní a podobně. Já s tím mohu souhlasit, že tato země rasistická vlastně je, ale bohužel rasistická a xenofobní vůči slušným občanům bílé barvy pleti, kteří nemají dneska nikde zastání. Ono to vypadá snadno jednoduše, když se přijede nějaký Darmstadt z Bruselu nebo z Evropské unie a snaží se nám tady kázat. Víte co, to jsou takový ti pomatenci, oni si dneska
že je tady budeme poslouchat. Černý, bílý, spojme síly, samozřejmě. My také říkáme jednu důležitou věc. My nerozlišujeme občany podle barvy pleti, ale podle pokuty, podle toho, jestli dodržuje zákony této země. To je pro nás priorita. Bohužel, stát vystupuje naprosto odlišně občanům právě na základě barvy pleti. Víte, jaká byla kauza Vítkov, kterou se snažili spojovat s námi, samozřejmě málem tvrdili, že Vanda zapaloval fronty a tak dále, takové ty nesmysly. A pachatelé dostali exemplární tresty, protože byli souzeni za pokus o vraždu. Ale když byl nyní brutální mačetový útok Nové Boru, no tak co se děje? Pachatelé jsou stíháni za ublížení na zdraví. To přece je k smíchu, to je úplně výsměch, když oni dostanou zcela jiný trest, protože šlo o pokus o vraždu zcela jednoznačně. Víte, že říkají, že dělnická strana nepřináší žádné řešení a podobně. Samozřejmě jsou to účelové lži. My jsme vždycky, když jsme byli požádáni o pomoc, šli lidem pomoct, takže už to bylo na Litvínovské sídliště, ano, v Přerově, v Krupce a dalších městech. A také samozřejmě lidé vidí, kdo se o ty problémy skutečně zajímá. A já jsem přesvědčen, že je potřeba tuto zemi vyčistit od skorumpovaných parazitů, od lidí, kteří tady rozkrádali tuto zemi, kteří ji devastovali, a dosadit skutečně vládu, která bude národní, sociální, která bude preferovat zejména občany České republiky, která nebude tolerovat příliv nelegálních imigrantů, která bude dbát na to, aby zákony a pořádek platily pro všechny občany bez rozdílu barvy pleti. To jsou vaše děti, to jsou. Tak nás uvědomíme jednu věc. Ale my máme stejný občanský průkazy jako oni. A jestli, že někdo udělá nějaký problém, tak má být za to trestaný. A ne, aby byli trestaný nevinný, který chodí řádně do práce. Nebo paušálně, že jsou černý. A nebo házet do jednoho pytle. To je vyjebená vláda. To se takhle nemůže řešit. Karačon hin od Amandar Savaru. Ačin devleha u Ačin Amensa.